Někdy se prostě nepovede ani žádost o ruku. To se ukázalo na koncertě kapely Coldplay v Melbourne. Kluci pozvali na pódium faninku, o které si mysleli, že se má vdávat. Jinže se spletli a chudáka slečnu nikdo nechtěl. Až pak se na pódiu objevila budoucí nevěsta, kterou chtěl její nastávající požádat o ruku. Chybička se holt někdy vloudí.